Tak ahoj, hezký dobrý den, od mikrofonu vás zdraví Balonek a skoro druhého konce České republiky vás také zdraví Toxic. Ahoj, ahoj. No a jsme tady společně u dalšího pokračování z naší kooperační sezóny z F1 2016. Dneska nás čeká, pokud se nepletu, třetí závod. Pokud jste neviděli ty předchozí, určitě se můžete mrknout jednak samozřejmě na mém kanále, na Můj pohled, anebo u Toxika na Jeho pohled, pokud vás to bude zajímat, anebo pokud na to máte hardware a internet, můžete koukat na oboje zároveň, pokud máte třeba dva monitory, naprosto ideální záležitost. Tak, každopádně, dneska nás teda čeká Čína. Myslím si, že jsme se s Toxikem už tuto chvíli shodli, že Čínu úplně nemáme moc rádi, minimálně ty první dvě zatáčky, ale oni ani ty ostatní nestojí za nic. Takový tažený nudle. No a průběžní pořadí teda vidíte, jak zatím aktuálně vypadá. Připomínám, že teda jedeme za Renault Sports Formula One Team a oproti těm prvním dvou závodům jsme teda stížili obtížnost. Jedeme teda na expert obtížnost, takže asi uvidíme, jestli vůbec se dostaneme do Q3, nebudeme předbíhat, uvidíme, jak nám taky bude přát počasí. Každopádně sledujte, koukejte dál a my vás budeme průběžně informovat o tréninku a kvalifikaci a pak se uvidíme v samotním závodě. Tak jo. Takže ready. No, uvidíme. No. Takže. No, vidím to na ty. Tu. Nechám balanc. No, asi jo. Tak, pár koleček se do toho dostat. Zase. No. Trošku potrénit první zatáčku. No, a jestli bude mokro, nebo něco takovýho, sníh. To jo, no. Spadl na předpověď. Tak, bože. Na předpověď, jak dva. No. No, zataženo takový. Vypadá to, že kvalifikace by mohla. Ale mohlo by, nemusel by pršet. No. Závod zataženo, no. Race 14 stupňů. Uvidíme. Tak uvidíme. Jak říkáš? Začneme asi na bílejch. Trošku to projet, viď? Tak. Jo, jak říkáš, necháme ty bílý. Zkusíme s tím nějaký čas udělat, no. Vidím tu špagetu tady. Zvolil jsem nakonec tu pro tu Čínu, tu kameru nad tou hlavou, no. Jo, no, jasně. Ty horizonty, viď, jak jsi říkal. Přesně tak, z toho boxu, teda z toho kokpitu, to je strobel. Však v pořádku. Bad report. To vypadá dobrý. Jo. OK.
První zatáčka. Je to vytáhlo až ven. Jasně, jo. Je ta brzdná stopa. Která prostě štve, že tady v tomhle tom pohledu jako absolutně nemůžu vnímat ty zrcátka, no. No, jako je to posunutý, ale nejsou takový velký, no. No, hlavně jsou hrozně nízko, že já jsem takový posunutý před sebe. Jasný, no. Chápu. Bude prostě problém, ta první druhá zatáčka, hodně velký. To víš, Tokyo Drift.
moc vyslat. Tak jo. Zkusíme to ještě na Supersoftech. Sam. Box. Ale no tak. Dobře. Box this lap. Session update. Poslední ostra je až na jedničku, člověče. Zkoušel dvojku a není to ono. Ale zase ten výjezd na dvojku jako je lepší. Jasně. Ale na jedničku se mi to líp trefovalo. S dvojkou zase musíš dřív brzdit, no. Protože ten kval ti pomůže v tom brzdění. Jasně, jasně. Jsem tam nějak záhadně projel to SIčko před tou dlouhou. To asi 0,4 sekundu dolů. Vůbec nevím, jak jsem tam vyjel. Ale držel jsem se úplně vpravo v tom výjezdu. Úplně nevím, jak jsem to udržel. O, ale bylo to tam, no. O, ale nic moc. Uvidíme, co s to vymáčknem. Supersofty mají o 2 vteřiny dolů, tak zkusím. Jo, to je taká realita. No. To je pravda. Timing. Jak vypadá timing? Takže kde ztrácíme? Jasně, že na začátku. Kde jinde? No, ty brdělo, ten druhý sektor máme taky špatný. Poslední je v pohodě. Ten ono, ten první nájezd a pak to SIčko na tu dlouhou, no. A je pravda, že teď jsme měli ale to, no, mediáky. No, červený to je jiná. Thank you.
a dává před ní tady porostávat kouře. Mhm. Obecně ty červený boje stále hrozný bomby, já jsem projel jedno kolo a teď jsem v půlce druhýho a mám už je 12% na gumách. Kurňa, jsem devít. Samoc nepoznám z toho času. Mi to tady zrovna třikrát nasedlo. Ježíš Maria. No to je ty krásu. Jedno kolo, jedu druhý a 40%, viď? Jo. Přesně tak. No tak to je mazec. To je fakt na jedno kolo ostrý. Mhm. A buď se to povede, nebo ne. Jasně, 0,6 po první zatáčce. Nedávej to ty pneumatiky, no. To rozhodně ne. Box ty slab. Slab. Třetí ostrý a 60%. 20 na kolo vyloženě.
Co to tady je za asfalt? Brusnej papír. Ale fakt, že jo, šmelgrot. Docela na bomby. Co tam povedlo jedno to kolo. To ale udělal jsem tam chyby, no. Takové dvojky. Teda takové trojky. No, dá se to jako. Ale je to jenom o tom jednom kole. Jasně. No. Druhým už to prostě nedáš. A i tak jsem tam trošku udělal, myslím, chybičku. No. Ale já mám za to, že se mi povedla ta první zatáčka na halu s takovou tu správnou. Hmm. Takže jako, jinak pak už to bylo hrozný teda. To na bombí. Dobře ty. Tak, máme za sebou trénink, jak vidíte, tak to dopadlo. Výborný čas tréninku od Toxika 1.46.25, takže úsvit naděje k tomu, že možná nějaký bodíky budou i potom zvýšení na experta a já 15. místo, už se mi nedařilo nějakým způsobem to vymačknout, co by tam mohlo jít. Uvidíme, jak se bude dařit kvalifikaci. Takže jdeme na to. Jak říkáš? Tak. Tak jak to vypadá? Jedna. No, 10 minut to vypadá, že pršet nebude. No, ale pak to má jít nějak dolů divně. Tam pak na R-ko to... No. Sucho zataženo a trať bude mít 22 stupňů, ale teplota vzduchu 14, no. Budíš. Takže co, rovnou červený. Tak. Vlastně zkusí se to, máme dva pokusy, no. Červený. A nevím, co pak budem dělat kvůli dvojice a trojice. To jo, no. Tam už pojedeme na vložkách asi. No, je zataženo, no, pěkně. Je, viď? No. Bys to ještě něco nespadlo. No. To bych si tady docela nepřál, tady v těch zatáčkách. Lidu projet tu první. Ať se nám neošoupou kola. Ty kráso, tady jsou mrky v té druhé části té trati. Jo. Brutální. Z čeho dělají ty pneumatiky? To dodává Kohinor, ne? Ty, to musí být brousek, ale... Že ti ubyde kolik milimetrů víc z toho. Ty ultrasofty ještě potom, ty musí být taky. Tak to dáš půl kola, ne? Ale... Tak jo. Ty se používají kde? Na nějakým rychlým hladkým povrchu? Většinou na městských tratích. Na těch městských? Mhm. Jasně, no a to jezdíš v nějak furt do boxu, ne? No, to taky jo.
Já tady mám Ricarda. Už tak si hodně přibrzdí, ať tě předjede. No, ale ty mračná. No. No. Necháme se překvapit, jak se říká. Ty jo, 1.39, 829, jo. Lol. To se někdo nechal unést, ne, trošku. Vlastně. Proč ne? Jo! Ty krása, dobře. Dobře. Box this lap. Jdeš za 10 minut. Vrně. Nevím proč, ale teď jsem odjel celý to kolo. Mám 11%. Ty na ty pneumatiky. Asi bylo moc velký to. Horko na něm. Jo, už mi to taky zahlásil. Lehký pršení. No, lehký bylo i v Austrálii, jaký jsme měli fotky z toho. Bok ty slad. Si šlapaj.
Taky si vzal dobrý čas, ale... No, stačit, to bude chvilku. Stačit na postup, no, uvidím. Jasně. No. Box dislap. Ještě trošku přitlačil. Jo. Asi 5000 jedna, nebo kolik tam. Chtěl jsem to. Chtěl jsem jít do boxu už předtím a tak jsem záhadně trefil to první zatáčku, tak jsem to ještě dojel. Jasný. No, to by mohlo vyjít, hele, když koukám na ty časy tam. On je celý ve desetiny ještě, jestli jsem dostal. Grosjean tady má 1.46, vítře. Jo, koukám, no. Pěkný, pěkný. Vede report. Ti můžu říct i já z boxu. 5 minut. No, a tady to neukazuje, člověče, že bude pršet. Ale teplota pojede dolů, no. No, tak jsem pneumatika měl zabrat. Jo, jo. No. Snad to vyjde. Uvidíme. Chci se nějak zlepšit. Takže to. Trošičku. Tam je to strašně nářechlý na tebe, koukej. Je, no. No. Potas. No, tak do 15, ty, no. Se snad budu muset vejít, uvidíme, uvidíme. Chceš ještě zkusit? No, prdím na to. Jo. No. Riskuju to. No, já nevím teda. Tak já nevím, teďka jsou tam ještě nějaký... Ještě je tam jedna sada těch supersoftů. To stejně nedám určitě pomalic, teda rychlic. A obávám se, že pak nebudu mít na takové dvojku, ale žádnou sedu už nebo je to... No, taky nebudeš muset mít třeba žádnou. No. Risknu to, uvidím. Jo. No. Dobrá teda, no. Stejně ale... bude pršet v závodě. Jasně, tak ono to je jedno, že jo. Tak. Těch pár pozic tam. Držím balečky. Jo, já taky držím. No. Vypadá to, že... 15! 15! Jo, nice. Ale i 16. se tam vejde nakonec. Jo, jo. Dobře. Tak jo, tak tady to máte. Q1 máme za sebou. Vidíte, že Toxic sice po tréninku sice spadlo, ale pořád krásný 6. místo. Takže snad mu to vyjde do Q3, já jsem se dostal aspoň do Q2, tak pokusím se dostat třeba na nějakou 10. pozici. Každopádně vypadá to, že nám bude pršet, takže nechme se překvapit. Tak. No, tak co tam je, ukaž se. Jo, a je to tam. Kape. Kape, už teď jo. Kape. Tak to tu rychle zkusit ještě na červených oběd. Se zkusím zajet. Ne. Exit. Dělej.
Já myslím, že tam kluci mají trošku bugík, protože vetr ukazuje úplně normálně. Žádnej déšť, jak to bude. Dry but overcast, jo. Prostě. Ale to je blbost, no. No, kape dost, kurně. Kape, viď. To asi možná ani nestihnu zajet. No, tak jako na trénink stejně jiný nemáme, že? Jako máme, jako jsou tady intermedy. No jo, ale to... Better report. No, uvidíme, no. Pust mě, Hamilton, ne. No, nemyslím si, že to bude dobrý, ale... Nevíš, co mají ostatní? Hamilton jede červený. Že to prostě risknul, no, ten čas. No, jasně. Holy moly, no, kouk, je to už slušně. No, jak říkáš? Brzdit už takovou 2 metry dřív. Jo. Ou. No, hezky. Hezky to se mnou háže. Zatáčky hodně, hodně brzo brzdit. Jo? Jo. To víš, tam to povinnáš. Ještě před tou padesátkou. I tak to vynese jak prase. Do pytle. Víš, že jsem to netrefil. Jo, trochu přidáš a už je to špatný. Mm-hmm. Jo, oni už vypl DRS. Jo. Bad report. Session update. You're in P6, that lap puts you into P6.
Už to hází. Mm-hmm. Už je to mokrý. No, zkusíme intermedy, sadu. Jo jo, ty se nebudou rychlejší, ale... No ale... Zkusit se to může. Jako 1.55.6, to je docela velký rozdíl. Jako tady s nima jako trošku přidáš a jdeš jako. Mhm. Bozdyslap. Boxdyslap. Ty nejsou, ale, ale mokro je čím dál tím víc, no. To teda. Dělá se pod tím pěkná voda. Tak, mi to tam dejte. Vet. Zkusíš vetky velký? Počkám se. Ne, vetky jsou pomalejší o dost. Aspoň tohle to, co tady ukazujete. Takže intermedy. Však těch sat je tam. Jo, jo. Mají ty intermedy vydrží, že jo? Mhm. Takže když je dnes jeden, tak na závod by tam mohli být mm-hmm. mě další. No na závod musí být sucho. To. Myslím, že na závod tam jsou stejně jenom jedny intermedy a jedny vetky. Tak oni ty vetkisty jsou schopni vydržet celý závod, že jo? No, nemáme tady jako tepůlku. Jasně. No, že by se o toho člověk mohl opřít, to ne, ale... To zase ne. Drží, jo. Jak říkáš. A alespoň to trošku normálně brzdí, viď? Tak, tak. Jo, jako není to žádný zázrak, ale drží to líp, no. To mm-hmm. určitě. Super, jak ten nájezd na tu dlouhou rovinku, začínáš zatáčet vpravo a končíš s raidem vlevo. Jo. Bys to dal. 4 minuty mám. Mhm. 2 kola.
to taky vzali na intermejdy. No, tak nakonec mi možná voda pomůže k vstupu do V3. Jo. To je dobře. Výborně. Už jsem to nedal, už jsem mi tam motal Bottas. Yeah. Bad report. Na prd. Nice. No jo, no, vodička. Dobře. Tak. Tak, vítáme vás po Topkové dvojice. Štěstí, neštěstí. K nám přispělo to, že zapršelo v druhé části kvalifikace a jak vidíte, tak evidentně jsme možná aspoň trošku lepší někde v něčem, takže to bude asi tady konkrétně na vodě to, proč jsme postoupili z Q2 do Q3. No, uvidíme, jak to bude vypadat z Q3, jestli zaprší nebo ne, držte palce, každopádně při nejhorším 10., 9. místo to bude. Tak.
Pěkně to za pěkně. Prší. No, jen maličko, no. No, to samý, no. Tak, snímečky, já jsem se chtěl pověst, tady mám nějakou sadu. Už to vyloženě doporučuje Intery. Mhm, jo. To je pršet furt. Jo. Ale já musím na záchod. This rain is expected to stop in around 15 minutes time. 15 minutes. Is all about weight transfer. When you brake, the center of mass moves forward. When you accelerate, it moves rearward. And when you turn, it is pushed to the outside of the car. More load on each tire. Tak, jsem zpět. Jo. Jak to vypadá? No, uvidím. Jako držíme, přijímáme, že to drží stejně jako předtím. Jo. To jsem chtěl vědět. Dobrý, Q3, dobrá. Jo, určitě. To trošku jasnější, ne? Ale bych řekl. Jo. Alebo se to víc leskne. No, už je to pěkně mokrý teda. To je. Člověk zvyklý koukat tak nějak do dálky před sebe a teď aby koukal metr. No, právě. Chce to fakt, že tu větou stopu, no. Jakmile vyjedeš trošku jít do té vody, tak je hotovka. No, to je to horší, že tě to ještě omezuje tak. Hezky. Uvidíme. No,
nejedu zrovna geniálně. Řekl bych, že desítka to jistí. Pardon, to mi asi nevyjde. Pána na pána. Tak to jsem nečekal. Člověk to chce trošku přitlačit a fakt ne. Asi dojedu i ty 4 minuty, trošku zvyknout na tu vodu. To nikomu neuškodí. A jde o chceš jen update? Ano, využijte celou šířku. Pěkně, jo, co byl minusu a jsem plusu. Ono to nevyjde na to palivo, věc, stejně. Box ty slab. Thank you.
Nevíš, kolik měli ty pneumatiky? 8%, myslím. Fakt, jo? Mm. Na tři kola, jo? Tak v vozovkách. Jo. Takže 3% na kolo. Jo, nejme tomu. No, takže půlku závodu by tak nějak mohli. Mm. Teoreticky tak nějak. Jo, pěkný čas. Jo, nebejt vody, tak tady ani nejsem ve Q3. Ale jo, prosím tě. To jo. Ale jo. Tak. Co to počasí? F2. Káš? Těžko říct, jak se na to dá spoléhat. No, no ty stupně jdou dolů. No, ale má přestat, no. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak. Oh. No, ještě jsem trošku klesnul. Ježiši, jak se to tam nabouchalo. 102, 103, 169. Tak. Nevadí. Tak, máme za sebou Q3, vidíte, že to dopadlo úplně úžasně. Já, kdyby nebyla voda, tak ani nejsem ve Q3, takže mě to strašně pomohlo. Takže 7. místo a pole position skvělý, 1.53.049 Toxic. Uvidíme, jak bude vypadat závod, jestli bude taky na mokru. Kvalifikace nám prakticky přes 3/4 části propršelo celý těch sektorů, ale uvidíme. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Jak říkáš. Tak a máme... A sucho. Sakra. Sucho, ale... No, buď sucho. Za tento. Tak a race strategy. No, má být teda zataženo. Já mám na dva pitstopy. Mám teď mediáky. A mám 12.20 na soft. No. To mám taky tak nějak podobně. Pak mám... Mediáky, softy a supersofty. Supersoft nakonec. No, já nevím, ty supersofty nakonec, to jsme viděli v tom Bahrajnu, člověče. No, jako ono se to dá, ale tam nesmíš chybovat, prostě. No, ale... Jakmile chybuješ, tak ale vidíš, ukazuje ti to 24. kolo a pak, aby tři si to dali, jo, na nich. No, jestli to no. Poslední kolo, jak už bylo takový tragický. Nechám to zatím na dvou, třeba bude pršet. No, jasně. Dobře, necháme na dvou. A ty máš kolik pitstopy? Myslím, že stejně, ale jako to se domluvíme, že jo? No, jasně. Určitě. Ještě informace pro start tohohle závodu, jedu z týhletý... Jo, zahřívací kolo vlastně. Jedu z tohohle toho pohledu, protože tady ta první zatáčka, jednička a dvojka jsou dost těžký z toho kokpitu zevnitř, tam to je prakticky naslepo. Chápu, že to je reálný, ale... Bohužel si to odjet a ne se zabít. Takže jdu z tohoto pohledu. Kde jsi, Rajpane? Ne. Druhý Ricardino má to. Softy. Že ten pojede rychleji přede mnou. Rosberg taky. Bottas taky. Takže oni půjdou do boxu, no. Dřív. Že oni to pomí tak na 9, viď? 8, 9. Tak nějak, no, musím. Já už nevím, před sebou Hamilton, ale nemám ho, ani nevidím z 20. Takže se na počkám, radši by mě to náhodou nedalo penalizaci. Bych byl nerad silně.
Jo, předal jsem je kardinálac na rovince. On mi to napálo na začátku, ne? Mhm. Aj, zvedem. Moment první, viď? A... to to dopadlo. Jsi to chtěl asi vyzkoušet. Asi jo. Jo, tak mu bude rychlejší. Jako, na časovtech. To i start bude mít rychlejší. Bude mít lepší grip. Zkusím to ucpat, no, ale startuju zlevý. Mm. Docela se bojím, abych to trošku nepřetáhl doprava, víš tam. No, oni to tam budou, to mám vyzkoušený, že v 15 to cpou hodně na vnitřek. Raikkonen super softy za mnou. Fakt jo, tak ten to chce vyloženě napálit. Tak třeba chce sebrat nějaký pozice, viď? No jasně. Pak si dá mediumy třeba, no softy, dojede to na medium, nebo tak, no, těžko říct. Tak jo, balonku, hodně štěstí. Taky, taky. Na palce. Přežijeme to ve zdraví. Přežijeme první zatáčku ve zdraví a pak to nějak dáme. Jo. To víš, že už jsem mi tam narval. Jo, žlutá vlaječka. Tak, jsem se bohužel do kontaktu s Hamiltonem, takže jsem propadl o 3. Nevadí, nevadí, zatáč. Hlavně, že žiješ. Jo, poškození? Bez. Podívám se, ale nemělo by být. Jo, bez. Výborně. To je důležitý. Ale všichni přede mnou na softech nebo super softech, no. Jo. Tak, pojď. To víš, tam je dojíždí. Udej se update. Ty prdě, teď jsem to úplně zastavil. Nevadí, aspoň trošku dotáhneš. Jo. To jsem nečekal, že jsem šel trošku víc na brzdy zbytečně. Zdržovací formule. 12-16 mám boxy. Stop information. Okay, two stops left now. Two stops. You have 11 laps till your pit window opens. Jo, taky na 12, no, se dohodl. Tady přes tu 9-8 bych mohl jet, oni mě trošku brzdí. Na to šlápnem. Devátej. Úplně. Jsem na rovince, mě půl předjíždět. Trošku to bráním. Jo. Formulí, cvak, kontakt, už je přede mnou. No a tady kajší. Furej zabdejt. RS. Jo.
tlačej. Opět první. Nice. Bad report. Malá šance na dešť. Tak. No, já nemám DRS, jsem první. No, jasně, jo. Jo, jde přede mě. Nedám se. Osmej. Už vás vidím všechny. Dry in front. Jo, no, asi 6 sekund za náma. Ty krása, dobrý balíček za sebou vezeš. Viď? Ale teď jsem se urval, ale. Půjdej se update. No, já bych řekl, že jsem tě tam trošku podržel, víš? Jo. Oni teďka budou zpomalovat, oni se jim ty pneumatiky budou... Líbí se mi, jak řekneš super, ale ve finále jsem pomalej, jo? Jo, pro tým super, pro tebe ne. No. Jej, to vyneslo. Teď ani. Jsem co vyneslo. Tak... Blbej výjezd, ty dlouhý. Kuchně a dlouhý, jak máš pneumatiky, jo? Jo. 17. Mm-hmm. Beru první, jo, tu 12. Jo. Ty krávo, Bottas. Jde přes mě přes DRS. Ještě jsem to asi držel. Jsem se tam možná stuknul s tím, s nějakým Williamsem, ale žiju. Safety car. Tak to bylo asi tím, jak jsem se tam stuknul. Bacha na tu deltu, jo, ti máš pozitiv. Jo, jo, mám. V plusu, viď, prostě delta. Jo. No já jsem tam, zrovna když safety car, tak jsem zrovna předjížděl Bottase, ne? To víš, že jsem se za něj musel dostat, viď? No i když jsem na něj nalepený, tak furt jsem plusu, ne? Jsme spíš vedle sebe, jakože. Ale teprve pátý kolo, no. Dej si chudou směs. Já správně, díky. No, se to mě ptá na strategii, člověče. Co ti to nabízí? Já nevím, jak se na to dostanu do pytle. Taky mám vždycky problém, že dá se to údajně na klávesnici, prej. Ne. Ty, já teď nevím, co jsem tam dal. Protože tam bylo nula a žádný je změna, ne? Jakoby. Tak teď nevím. No. Já si dostávám určitě. Já jsem si taky doufám, že jsem tam dal kurent, no. Teda teď nevím. Teď jsem na 19%.
že mám poměst, snad abych to dokončil tady na těch pneumatikách, nebo co? Teď jsem to nějak blbě slyšel, člověče. Chceš nabít? Rajko nečel do boxu. Už nám to asi hodilo normální závod skoro. Teda už nám to dává to. Jakože už se jde normálně? Nebo mě ujel Bottas, jsem to tady napálil úplně. No ten už jde normálně. Takhle rychle ani nejsem. A mě svítí to. Jo, stay behind Bottas, jo, dobrý. Já jsem byl daleko. Hele, safety car, já vidím safety car. Hustý. Jo, ono bylo asi potřeba na to šlápnout a dohonit ho. Jo. Ten safety car. On není virtuální, ale normální. Pořád dvě zastávky, 6 kol do boxu. Já tam mám book, pitstone window tam nemám. Jako v té tabulce? Jo. Já jsem to tam odklik a ono tam nebylo jo. Nic, ani žádný pneumatiky. Totiž. No, to je jedno. Vlastně, se rovnáš, budeš v boxe. Jasně, půjdu ve 12 stejnak. A on mi to pak udělá, ten box. Stejnak. Já mi se tam pohlídej, co tam, co ti to tam nabízí za pneumatiky. Softy, dole. No, softy mám tam. Což je v pořádku. Tak. Safety car půjde pryč. Ne, ještě jede. Tohle mi nevyhovuje. Bolí mě z toho noha. Tak to držím nahoře, víš, právě ten pedál. Těžší levačkou, no to už vůbec ne. Jsou ten Mercedes. Ještě máme nějaký. Na jakým se ještě teda? 7 teďka. Jo. 22 máš, jo? Já mám 33 na tomhle levém předním. No a jak říkám, půl tu 12. To hodíš, když tak hned po mně, víte? Jo. No to teoreticky by mělo být i lepší, že když jsem před tebou, bych měl jít dřív. Protože... No ono, jestli bude mít velký rezus, tak můžu klidně ve stejném kole, ale to... Protože no, tak jo, to jo. Je jasný. To je jenom, aby jsme tam ještě třeba z prvního, druhého místa zároveň. Uvidíme. A to možná pokusím ty bílý vy natáhnout co nejdíl, no, aby pak ty softy vydržely. No, já mám o 10% víc, no. Takže já tam prostě půjdu dřív, no. Tak kluku, už bys mohl zajet. Ještě na jedno asi. Ne. Nevíš, kdo se tam vyflákal? Ty jsi tam předtím něco říkal. No já jsem se tam sťuknul jako na výjezdu s nějakým Williamsem. Jo, ale jako nezdálo se mi, že by to bylo, jestli to poslal ještě jede, někam ještě jezdí. No jasně. Tak nevím, no. Neustál to, jak se říká. Ale jako penalizaci jsem nedostal. Takže... Jo. Prostě to neustál. Tak.
ty pneumatiky se takhle ušetří, to je pravda, jako. Viď? Mhm. Nějaký to palivo, 34 mám, no. No, stejná, jako tam bude nějakých 50 taky, tak. Full race update. Jo, tady se to přeskakuje, čověče. Ty příkazy ne, tam jsou ještě dvě stránky. Jo, to je nevím. Jo. Vlastně, jak máš tlačítko, máš na komentář. A no. Tlačítko máš na ty statistiky toho vozu, jako pneumatiky a tak. No. Tak, a ty když zmášneš komentář a pak jakoby to druhý tlačítko. Jo. Na ty pneumatiky, tak tam jsou ještě dvě celé ty stránky. Jo, takhle. Nebo je zajíždět. Tam bylo například jako set medium, jo, set to. Jo, jakože víš, jakože vyloženě to. No, to je dobrý. Se seřadíme, holky. Rolling start. Na devátý kolo. Vidíš mě, viď? Vidím, no. Jo. Ká. Boxy jedou. Jo. To jsou ty softaři. Mhm. Blbě mi to vyšlo, no. Jo, čtvrtý. Verstappen se na mě tlačí. Zase trošku udat tempo. Tady kroužili. To zahřát. A já tady tam mám standardní směs. No, teď jsem se chtěl správně, říct. Správně, díky. Nebo dokonce bohatou lidi, když na hlič máš našetřit. A i tam asi dám, abych vás zkusil dotáhnout. Oj, nějaký laky. Přede mě. DRS. Jestli je teda už puštěn. Ty kráso, teď se zadávají tady kluci. Full race update. Full race update. Box, Rosberg. Jo, Verstappen za ním asi taky, jestli to byl Verstappen. Jo. Druhý. Za mnou asi Rosberg na softech pořád. Ty brďo, tam je docela díra, koukám. Jo, ty to chce nahnat, no. Už jsme stíhali boxy. Tak
pytle, zase jsem to půjdu. Vždycky špatně uberu. Drive behind. 4,3 na Perez, hlavně. Už je taky na médiích. DRS-ko. Jo. No, to našetření paliva se hodilo, ne že jo. Ne? Oh, Hamilton. Ský. Na čerstvých gumách. 7%. Už budu přes 50, jestli. No tak, auto drž. Drive behind. 4,5 pořád. Jo, on tady si jde taky na médiích. Jo, ještě tam bude taky pak. Ještě nebyl. Setínko. Full race update. Ještě celých 9 pere ztrácí na těch médiách. Tak tady po mě hodně setí, tak. Takže mu dáváš pěkně, super. Pit window odevřený. Box this lap. Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap. Půjdu na to a vystřídáme se. Drive in front. Kolik? 7,1. Takže je to furt stejný, myslím, že tam bylo 6,9 předtím. Time behind. 3,4 dotahuje. Na jednu. Boxy. Dva a půl. Vracím se na 7 nebo 8. Osm. Weather report. Box is slap. Mělo by to být suchý. Kdyby něco dal vědět. Už je tam Rosberg na softech, koukám.
jsou vláček 4. Na sem to tam trošku blokuje. Going behind. Co mi to tam dá pro zvlášku? Driver behind. To pytle. Sakra. The box. Já jsem to tady trošku... Nedal. Druhý, prez, první, Rosberg. Tam jde. Tu na 7. Možná se tady bere. Věci už 4. Tak ne. Jsem 7. 6. Já 11. Je. No jasný, tady byla mašinka úplná. 5. Tak, teď tomu šlápneme na křídílka. Uvidíme, co z těch softů půjde. Tak jo, je to lepší, no. Nesně. Race update. Mají to rychlejší. Ta lajka přede mnou. Ta taky. Zelená. Odstoupil tady, Ricardo odstoupil. Stýplo mu to? Vypadá to, že ho stojí mimo trať. Třeba se dostat na DRS, pojď. Trefil ideálně. 15-18 mám další. To je nějaký jiný, to by bylo teďka. To je nějaký rozházený teďka ty pit window. Víš, oni ty softy, ale to no. A že by vydrželi 4 kola, to je blbost. Zatím. Tak to bylo. Ne, drž se. 22. Opět window mám 22. Což by mělo být. Pojď auto, pojď. Trošku jsem tam prováhal. Hamilton, Bottas, pit, přede mnou dva. Okay. Jo, taky tam někdo zajíždí, myslím, že Ferrari to bylo, nebo kdo. Sedmej. Výborně. Oni půjdou ještě před tebou určitě taky do pitu. Vypadá, že nastraje na medium.
na medienkách na pátém místě. Jo, měli i předtím, on možná pojede na to dvakrát takhle na nich. Kurňa, tady není místo. Před, jo. Jeďte, kluci, jeďte. Já jsem špatně zařadil. On se vodej, Kenny, na tempo je rychlej. Šestej. A se přede mnou, možná na DRS. Better report. No jak se to zatahuje, bych řekl. Dobrý. Točím na Nasra, DRS. Jo. Jo, jsem to. Paráda. Někdo boxek přede mnou. Mhm. Teď se mi nepovedl šnek, pitle. Jo, čtvrtý. Někdo tam byl. Rosberg asi, nebo někdo se mi dal. Počkej, protože Räikkönen mi dojíždí. ...22% na gumách. 37. Takže bych to potom zkusil na Supersofty. Já mám 17 z 28. Ale... To nedáš. Myslíš, že ne? Já myslím, že to vydrželo 4 kola a byl si úplně na hadry. A tady to vychází na nějakých 10 kol, chtěl by to něco mezi. Nedáš to na Supersofty. No tak já mám zatím 25% že jo, na těchto těch, takže na těch ještě jako tak 3-4 kola odjedu. Jasně. Že koukni, máš 28, jo. Dal bych softy. Na jistotu. Budeš mít lepší vzorek. Nemusíš asi jet celý, že jo, ale pojede se ti líp. Drive behind. Perez na mediumách přede mnou. Na srdnou taky. Přede mnou. A Räikkönen mě dohání. Ten je na softech, no. Perez do boxu. Räikkönen taky. OK. Ty prdio, změna strategie. Zase? To je dobrý, no. Supersofty, ne? Druhej. Ne, on se ptal, jestli chci teď softy a pak asi supersofty a jsem nechal až v 22. Dobře, jedu tady na těch. Sice jako nic moc, ale zkusím to. Tady status. Zkusím to jakoby teď natáhnout, no, že bych si jasně nedal ten jeden, že bych musel dva pity ještě, no. Ještě dva? No, on mi tam dával, že bych dal ty supersofty, víš, asi. Jo. On mi dával, že teď bych jel na softy nový. Jasně. A tak 25. že bych jel na ty, víš, na ty supery. Co jsem pochopil. Takže jsem to nechal na to 22. že to nějak doproutím tady na těch. No, mám 32% levý příjmy. No, tak to asi mohu stát. 51 a ještě 4 kola. Když tak budu o chvilku dřív, no. Jasně. Ale zase mám náskok tady, no, takže... Můžu natahovat. Rosberg za mnou. Drive in front. 9,4 máš. Jo. Rosberg na mediumkách jede. Jo.
Takže ten už to dojede asi, co? Takže ten bude asi na první, jestli nenajedeš nějaký manko. Tak to je hezký, ale že on to dál... Nebo ho musíš zkusit na supersofty a pak ho zkusit docvaknout, no. Asi ne. Myslím, že jel nejrychlejší kolo na mediu, jak jo. Bláze. Jedem, prostě jedem, hele. Nemusí to být první, nemusí ani náhodou. Protože jsi mě nějak dohonil. Jsem měl asi hodně špatně, sekunda. No, natahuje se mi to, no, trošku. Ty gumy, že jo? Jo. Ještě letí strašně moc, tak se dostane přes 50%. Už pak jde do kopru. Netrefuj to. A na mě rozberi teda tlačí na těch médiumkách, jak na psa. Je čerstvý. Ještě bude mít DRS. Jo, jde přede mě. Musím ho vybrzdit. Jo, jsem tam zpátky. Šel nějak hodně před tebe, ne? Mhm. Ty krása. Žene to jak to? No teda, to teď koukám, no. Jdeš teďka v tomhle kole, nebo jdeš? Ty, přemýšlím nad tím právě, ale mě by to pak nevyšlo. Do pytle, zase tady úsek, zkusím ještě jedno to kolo, abych pak měl nadojezd lepší, jakoby, víš. Sice teď ztrácí. Ten mě ujíždí, jak. Zkusím to na čerstvých. No, jako jede za mnou úplně. Ten to valí teda, na mediu. Já to risknu teď, ale. Už to přetrhu. Ty softy, jo? Jo. OK. Box je slab. Zdá se, že ztrácím strašně moc už. Jo. A určitě taky, a ono na tom prvně to není tak jako cítit, no. Mě to sice bude chybět potom na konci, ale... A nechce, by mi moc ujeli, no. Ty už zase change strategy, ty jo. Ne, nechci. Ne! Blbec. Jsem říkal, nechci, ne, že to chci. Čtvrtej, Hamilton třetí, pátej, Raikkonen. Ty krása, ten rozběh za mnou, už to je hrozně. Všichni na médiumkách jsou. Jsem venku, 2,6. Zatím osmej. Dobrý. Huckenberg taky na středních, všichni na středních, co jedou z debu. Ty jo. Je to ještě tady na strategii, ne? Jsem z toho vyždíma, co nechci. To jde, osmej jsem se vrátil. Drive behind. 28 vteřin za... na devátý, jo, tam. Celých. On mi tam rve ty softy a pak ještě ty super softy, ne, blbec. To podle mě není ani jedno dobré nápad. Ne! Levý přední chcíplo. Jako bouchlo? Jo. Ouuu, kolik jsi tam měl procent? Moc ne. Pity slab. No tak ono tam je i ta, to RNG na ten defekt, jo. Do pytle. Pity slab. Box ty slab. No ne, pit, ty jo. Do pytle. No, no tak teď ztratím. Jasně. Čestný šestrát.
Nějakých 75 tam mělo být, no 70. A na hraně, no už no, to pak stačí trošku víc probrzdit a jde to, no. Jo, tak jsem to asi prodal. No, chci pamět na tý rovince. Pojď, 2-2. Kolik chceš? Před tebou, vidíš. Mám Wolkenberga napsaný. Ten byl 20 vteřin za mnou, že tam by měl být dost místa. Jo. Jsem na desíce. Před mnou Alonso 9. Jo. Tam sebe nějaký bůh, když mi tam říkal 20 vteřin, že byl Wolkenberg. Alonso medium přede mnou. Mhm. Drž až na sucho. Třeba je dotáhnu na DRS, mám je tady dva na dohled na půlku rovinky zhruba. A dotahuju, jezdím v sektory o půl vteřiny rychlejší než na středních. Devět. Pojď auto, pojď auto, pojď. To dáme, holka. Dry in front. Je vteřiny. Jedou na starých středních předních. Jo. Já se obávám, jestli tam ještě nepoudává tři kola před koncem ty supery. Něco mi říká, že asi jo. Dry in front. 4,8, no, stahuju, ale ne nějak dramaticky. Kolik seš, 8? 4,8. Místo. Jo, sedmej. Jo, sedmej, jo. No, tam je pěkný propad. Driver front. The gap to the car ahead is 3.1 seconds. They're on old mediums. The time last lap was a 1:43.8. Right in front. Chtěl by to rychleji stahovat. Půjde se být. Tak hoši, zpomalujte. 6,2 mám za sebou. Do pytla. Já bych jak potřeboval tam na DRS, kurňa, to prostě nejde. Jo, daleko, jeď o kousek. Strašně.
in front. To tak vyjde akorát, že dojedu na konci závodu, no. Já bych tam teďka potřeboval tak hulit tu bohatou směs a nemůžu. No, já mám 0,3. Já 0,6 minus. Aj. To nezní dobře. 4,6, už to nestahu, už to asi začíná přestává fungovat ty gumy. Nebezpečný, ale jsem na osmice. Už jsem tam byl. Tady tam mají ty hnusný plesnění bílý gumy, jak jen to taky jede. Teď někdy musí. To mi neříkej, že to odjedou těch nějakých 13 kol, že jo, na tom. Behind. Jasně. Řeknu tady behind, ale mi to dá počasí. Žlutá vlajka přede mnou. Oj. Jo, pojď. Vysekali se. Pět formulí tady zasekaných v sobě, jsem čtvrtý. Výborně. Jo, počkej, ale já musím pustit. Ale aspoň jsem jedu, jo. No overtaking, teď nevím, čověče. Já jsem předjížděl vidíš na tý, na žlutý lajce. Jo, no, mě to vyšlo. Ale dotáhl jsem je. Se tam nějak zcukli hoši, DRS bude? Já ne. Mohli by do toho pitu, ne? No nevím, všichni jedou na bílých, co tady koukám. Musím to na brzdy. 41 mám. Dobře, ale bacha, opatrně, jo? Jo. Hezky. Bude DRS asi. No tak, chlape. Pojď. Blokuju ho, jo, trošku. Pojď. A dobrý. 45% před ním, no. Jo. Budeš update. Tak pojď, Perezi, pojď. Dvě kola. Mě neříkej, že to na těch beďákách dají. Asi dají, no. To je úplně hrozný. Sice tady jedou hodně pomalu, ale... No, ale jedou. Jedou. Thank you.
Vydrží ti to palivo? Jo, jo, měl by. Nějak udržuju na nule. Ne, já to nevytočil. Do pytle jsem ztratil tak půl sekundy. Chyba. Jsem daleko, jsem daleko. Pěkně, pěkně. Oj, drž to, drž to. Pěkný. Na ten blbost si boxy nejede. Poslední kolo. Ty kráso, ten jsem tam nasral. Bacha, bacha. Tak. Mám 60% gumy. Jdu za tebe. Jo. No, teď jsem skoro mohl před tebe. Dobrý, dobrý, dobrý. Jeď, blokuju ho. Pojď, přijde mě. Ne, jeď. Mám za sebou balík jako kráva. To stejně neudržíme. Pojď. Na DRS. Udržíme. Bera. Dobrý, jsem za tebou. Dobrý, jeď. Pojď. Shit. Oj. Dobrý, no. Škoda. Co tě předjel? No, ale o půlku křídla. Ne. No. Já jsem se dostal do smyku. Už jsem měl moc hranu, no. Ale tak co, no. Potom to je. Ty jo, oni to dali na tu strategii, čověče. Dobrý konec. Jo. Ale dělali taky dvakrát. Počkej, to mi řekl, oni jeli na softech. To jeli dřív a pak měli dvě měďáky? Ne. Podle mě oni soft na medium na a medium na medium. No. Začínali na softech a šli na medium, jo, no, na dvoje medium, no, jasně. Jo. A jo, to jako nezačínal super softy a šel dvoje střední, no, tak myslím. Nevadí, expert, až a Čína, viď, jako. To jo. Byl to dráma až do konce. Já jsem ti tam teď nechtěl hlavně vjet a já chtěl toho Pereze trošku cvaknout. Jo, no. A tak jsi měl DRS, jo, vy jste měli oba DRS. No, jasně, no, měl, právě. A on se mi tam, já jsem to tam už nedobrzdil, on se mi dostal na vnitřek na tu poslední zatáčku, já jsem se bál, aby mi to tam nepuslal. My jsme udělali chybu. Ty jsi neměl chodit doprava, měl jsi zůstat vlevo a já jsem měl jet vedle tebe. Jasně, tím jsme to zavřeli. No jo. Já jsem to otevřel. No ty jsi to taky otevřel, no. Ty jsi měl zůstat a já jsem měl jakoby předjíždět, no. A pak bych šel dřív na brzdy a ty by si to jakoby jenom vyjel. Jasně. No každopádně průběžní teda čtvrtý, ty, sedmý já průběžně, takže myslím si, že paráda. Takže to je pro dnešek všechno, velká cena Číny za náma, jsem propocený až do ví kde. Závěr myslím si, že byl velmi dramatický, takže doufám, že se vám závod dnešní v Číně líbil. No asi my se budeme těšit zase u dalšího závodu, myslím si, že v Rusku, pokud se nepletu. Ano. A snad se nám bude příště taky dařit aspoň nějak trošku. Takže mějte se krásně a zase někdy. Na viděnou. Ahoj.